Vítám vás všechny, slavíme dnes slavnost svaté rodiny a končíme vánoční oktáv. Překrásné první čtení z 15. kapitoly knihy Genesis. Hospodin se obrátil na Abráma ve vidění těmito slovy. Neboj se, Abráme, já jsem tvůj štít, tvá odměna je převeliká. Abrám řekl, pane Hospodine, co mi dáš? Nemám děti, dědicem mého domu bude damašský Eliezer. Abrám pokračoval, nedal si mi potomka, bude po mně dědit jeden z lidí mého domu. Tu mu Hospodin řekl, ten po tobě dědit nebude. Kdo však vyjde z tvého lůna, ten po tobě bude dědit. Vyvedl ho ven a pravil, pohlédni na nebe a spočítej hvězdy, můžeš-li je spočítat. A dodal, tak četné bude tvé potomstvo. Abrám Hospodinu uvěřil a ten ho za to uznal za spravedlivého. Toto je překrásné čtení, kdy slyšíme tady celé to drama, které bublá v pozadí konec konců u těch vánočních událostí. Je to prosím pěkně první text v Biblii, kdy se Abrahám obrací k Bohu a něco mu říká. A my bychom čekali, že Abrahám, postava, která stojí vlastně u zrodu tří velkých světových náboženství, že řekne něco zbožného, že to první, co řekne Hospodinu, bude modlitba, ale je to text, který je plný nervozity, plný dramatu, protože od samotného začátku Hospodin Bůh slibuje Abrahamovi ty dvě důležité věci. Dám ti potomstvo a dám ti zemi. Stejný příslib dostane Izák a Jákob. Kolem tohoto se budou točit všechna požehnání. Potomstvo a zemi. A Hospodin Bůh to už říká několikrát Abrahamovi, spočítej zrnka písku na mořském břehu, spočítej hvězdy na nebi, můžeš-li, tak četné bude tvoje potomstvo. Hospodin slibuje, ale pořád se nic neděje. To první, co Abraham řekne Hospodinu, je, co pak po mně bude dědit damašský Eliezer, co pak bude po mně dědit někdo z mého domu. A Hospodin Bůh řekne Abrahamovi, ne, ten to nebude. Bude to někdo, kdo vzejde z tvých beder. Tak to je krásné, ale nic se neděje. Hospodin znovu slibuje, pořád se nic neděje. Tak nakonec to dopadne tak, že Sára, Abrahamova manželka, tak už je pokročilého věku, no tak řekne, no tak vejdi k mé služebnici Hagaře. Stane se. Narodí se Izmael. Ten pochází z Abrahamových beder. A Hospodin řekne, ne, ten to nebude. No tak ale teď je ta situace lidsky neřešitelná, protože Sára už biologicky je za horizontem a není myslitelná možnost, že by Abraham měl svého biologického syna se Sárou. Přichází intervence těch třech poutníků, třech andělů, nevíme, kteří zvěstují, Sára bude mít do roka syna. Stane se. Narodí se Izák, tak si můžeme říct, že konečně se přísliby plní. Velký omyl. Izák je náctiletý a přijde slovo Hospodinovo, vezmi svého syna, svého jediného syna, kterého miluješ, běž do země Moria a tam ho obětuj nahoře, kterou ti ukážu. Tak to nedává smysl. Jak se mohou splnit Hospodinovi předpovědi? Spočítej zrnka písku, spočítej hvězdy na nebi. No a Abraham jde a udělá to. A když už se chystá to udělat, tak Hospodinův anděl ho zastaví. Jo? Nevztahuj ruku na svého syna. Tak zase si můžeme otřít pod čela a říct si, no tak konečně teda, tak dobře, tak Abraham prochází všemi zkouškami. No dobře, pak je Izákovi už přes 30, nemá manželku. Tak zase se to věc nějak zkomplikuje. Abrahamův služebník, možná damašský Eliezer, to nevíme, tak přivádí Rebeku. Rebeka s Izákem nemůžou mít děti. Celé se to zase oddaluje. Potom se narodí konečně dvojčata Ezau a Jákob a příběh bude nějak pokračovat. Abrahamova víra je napínána k nesnesení. Až daleko za to, co je schopna jaksi jedna vůle jednoho člověka vydržet. A to druhé přislíbení, když jsme u toho přislíbení země, no tak když Abraham umírá, tak jediný kousíček svaté země, který mu skutečně patří, je ta jeskyně Makpele, kde pohřbívá svoji manželku Sáru. Ovšem je to kousíček země, kterou kupuje za předražených 400 šekelů od chetejce Efréma. Tak to je
To je to, co Abrahamovi patří, když umírá. Maličký kousek země a pořád to, že budeš mít potomstvo, se oddaluje dál a dál. Tak toto je 15. kapitola Genesis. No a dnešní evangelium, které už nebudu číst, protože je dlouhé a známe ho všichni, to obětování Ježíše v chrámě, je vlastně stejné. No, když archanděl Gabriel zvěstuje paně Marii, to je ten svátek, který slavíme 25. března, krásný, hezký jarní svátek a jsme naplněni zbožností, protože anděl Gabriel říká Marii, Pán Bůh mu dá trůn jeho předka Davida a jeho království nebude mít konce. Tak to je překrásný. A tak se člověk vžije do situace Marie a řekne si, no tak třeba bych nechtěl, aby se spasitel světa narodil přímo teda v nějakém královském paláci nebo v nějakém zámku, ale aspoň, aby se narodil nějak lidsky. Tak Marie má tady tento příslib, pak se narodí Ježíš Kristus v zájezdním útulku v Betlémě, pro ně není místo. V nejméně vhodnou dobu přichází sčítání obyvatelstva císaře Augusta. Maria v 9. měsíci musí někam cestovat. Nemají ubytování. Teď se Ježíš Kristus se narodí jako fakt jako někde u lovců a sběračů. Někde prostě v jeskyni za městem. Tak Maria se teď může ptát Hospodina, jestli jako takhle to mělo být. Jestli toto je tak, jak se to mělo všechno stát, má Hospodin opravdu všechny karty v ruce? No stejnou otázku si kdysi dávno mohl klást Abraham. No a Maria teď musí uvěřit, že takhle to nějak je. Teď se narodí Ježíš Kristus, přichází samozřejmě andělé, pastýři a tak dále. No a dneska máme tu scénu, kdy Maria a Josef, zbožní židé, nechávají Ježíše 8. den obřezat, 40. den ho přináší do chrámu a symptomaticky není přítomen žádný významný teolog ani žádný významný člen církevní hierarchie, ale jakýsi stařec Simeon, není to ani kněz, ani rabín, ani levita. Přichází a i s trochou humoru přichází prorokyně Anna, dcera Fanuelova z Aserova kmene, má 84 roků, zase symbolika čísel, 7 let žije v manželství, etc. A tito dva staroušci se potkávají u toho malého novorozeňátka a radují se z toho, že tady je paprsek naděje pro Izraele. A aby bylo jasno, tak Simeon uklidňuje Marii a říká jí, tvojí vlastní duší pronikne meč. Teologové říkají, no jasně, tohle se stane pod křížem, scéna pěty, kdy Marie bude držet Ježíšovo tělo v náručí. Tedy přísliby se dějí, ale dějí se jinak, než bychom předpokládali. Abraham bude muž víry, který stojí u zrodu těch tří velkých světových náboženství, židovství, křesťanství, islámu, a přitom to není prorok, nevede žádné grandiózní bitvy, není to žádný hrdina akčních filmů, nemá žádné ta zářivá charizmata, která bychom čekali, ale jenom následuje Hospodina. A připomíná nám, že ano, Boží vůle se nakonec splní, ale bude to teda pořádně klikaté. Bude to na místě, kde si Hospodin určí, v čase, o kterém rozhodne, a způsobem, který zajistí on sám. Nakonec se Boží vůle a Boží přísliby splní. Nakonec, to dneska můžeme říct, Abraham má potomků, jako je písku mořského břehu, jako je hvězd na nebi, a nakonec jeho potomkům patří svatá země. Ale co se všechno muselo stát? Podobně Maria, které velkoryse anděl Gabriel zvěstuje, jeho království nebude mít konce, musí zpracovat to, že se Ježíš narodí za těch betlémských událostí, že je obětován v chrámě, dostává teda ty dvě hrdličky, dvě holoubata, dobře, pak budou následovat dosti dramatické události, které známe, a nakonec to bude Maria, která bude mrtvé tělo Ježíše chovat na klíně a bude postavena před tu realitu toho, že takhle to je a že takhle to má být. Toto je obrovský vzkaz pro nás. Boží přísliby přichází, ale Bůh rozhoduje o místě a o čase.
A František Sálezský říká, ano, naše modlitby budou vyslyšeny, ale je to tak, jako ten žebrák, který čeká, jednou ta zlatá mince přijde. Ale kdy, to je na Hospodinu. Myslím, že to není úplně přesné, protože v Bohu žijeme, pohybujeme se a jsme obklopeni boží láskou. Bůh je stále s námi, ale ano, máme se modlit vytrvale. Máme důvěřovat Bohu, jako kdysi Abraham, jako Maria. Přísliby se plní, ale jako opravdu duchovní život není rychlená zelenina. Takže velký vzkaz pro nás dneska ze svátku svaté rodiny. Všechno se nakonec naplní, ale jsme pozváni k tomu, abychom se modlili a nepřestávali, abychom prosili nebesa s tou vírou, že v Bohu žijeme, pohybujeme se a jsme, že Bůh je stále s námi. Terezie říká, abych se rozeznávala každý den milovanou, abychom takhle na sobě pracovali. S tím Bůh nedává něco, dává sám sebe, ono to přijde, ale přijde to jindy než čekáme a způsobem, který bychom nevymysleli. Boží chvála a slávě.